Podle reportu Světové zdravotnické organizace se psychické zdraví každým rokem zhoršuje. Tento trend vnímáme i u nás na klinice, kde každým rokem rovněž vnímáme nárůst různých psychických onemocnění. U mladé generace se jedná především o nárůst například sebepoškozování, různých druhů depresí a úzkostí. Velmi vnímáme nárůst například sociální úzkosti, potíže v sociálních vztazích nebo rodinných vztazích. U dospělých vnímáme nárůst rovněž v těchto oblastech, ale kromě toho i například syndrom vyhoření anebo různé psychosomatické obtíže. A proto je velmi důležité pečovat o své psychické zdraví i v rámci prevence. Na MyClinic jsme vytvořili multidisciplinární tým, který je schopen se vám věnovat a věnovat se konkrétně vaší individuální problematice. V našem týmu nyní máme 5 různých psychiatrů a 6 psychologů. Každý z našich odborníků se specializuje trošku na něco jiného. Pokud i vy chcete pečovat o své psychické zdraví, což je jedna z priorit, měla by to být jedna z životních priorit, tak se podívejte na naše webové stránky, projděte si profily jednotlivých terapeutů a věřím, že každý z vás si v rámci těchto našich specialistů najde toho, který mu bude schopen nejlépe pomoct.